Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám opět u nového videa. Tentokrát je to ze hry, je to opět z Robloxu. Že mi zvučuju. Tak, je to opět Roblox. Zajímavé by to bylo. No a dneska tu testujeme letadlo. A teraz já jsem byl ten název. Co jsem? Inteligent? Já vím. Nic, takže zvládneme, spamatuju. Členem se toho kolečko. Nevadí. Čiže nějak večka, jo. Nen s ním zamykám. Já chtěl bych se, nevadí. Tak proti členem zbaví, aha. Aha, dobře, tak už vím, že se zamyká. No, můj cíl doletět někam. Asi tudy, kde se ho zamkám. No a vlastně bych se musel klesat. No, ale právě, že vidíte, tak není to vůbec pomalý. Je to jedno z nejrychlejších vozidel a já to tam klesám. Tady jsem doletěl. Tak vám aspoň zjistím, jak se to jmenuje. Já si myslím, že jsem velmi úspěšný pilot. Ano, velmi velký škůlka. Jo, až mě tady pojmenujou, že jsem jmenoval jako pilot, no tak se budu jmenovat pan pilot škůlka. Všiml, že jsem to byl já. A jen tak pro zajímavost, tak to vlastně pevní bylo tady pak jsme měli Arže Zero a teď jsme měli Sukhoi Su-27, asi na Ponstří, nevím. Nic, já si myslím, že z tohohle videa to bude všechno. Jo. Zjistili jsme si, že nelítat u vody, že to udělá boom. Ano, a takže tak. Asi, že na začátek, na konci videa, si můžeme dát takový vlastně dvou jecičků, kterou jsem vlastně zahájil tuhletu sérii. Doufám, že to bude i další, než jenom si díve. Co to má teď. Takže tak. Zapneme engine. No. A tady to doletí. Takže já tohle vidím na maximum. Nic, tak můj cíl je doletět tamhle, no a já si myslím, že takhle ve vzduchu se sám můžu končit. Mějte se hezky a